Cibulčiní. Odkud pak ale najednou tolik lesku z vaší hvězdoleskosti na mou osobu? Píše se rok 1875. Budoucí herečka Nina Frélichová čte z dobového scénáře. Znění tohoto textu vychází z díla Josefa Kajetána Tyla Fidlovačka aneb žádný hněv a žádná rvačka. Co dnes napíše, zítra oželí. Jestli se líbí hvězdo moje, rukuji podav mezi lidi odvádí. Výjev 7. Šedivý, slepý Mareš, houslista, veden bětuškou, ježto si na druhé ruce lesní troubu nese. Hned po nich zpředu drát a zezadu jiní posluchači, kteří se pak okolo Mareše postaví. Mareš. Hleď, abychom se někde usadili. Bětuška. Tamhle je pěkný kameň, dědečku, pojďte, já vedle vás postojím. Vede ho dopředu. Drát. No tak tedy, starej, měj se k tomu, zadělej něco řádného. Mareš. Posadiv se. Mnoho neumím, ale co dám, jde ze srdce. Zpívá. Kde domov můj? Hučí voda po lučinách, bory šumí po skalinách. V sadě sklí se jara květ. Zemský ráj to na pohled. A to je ta krásná země, česká země, domov můj. Dohrávka. Bětunka na roh, Mareš na housle. Kde domov můj? Znáte v kraji bohumilém, tiché duše v těle čilém. Jasnou mysel, vznik a zdar, to je Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj. Drát. Dobře tak, starej, dobře, oči si utírá. Až mě to pod klapkama zašimralo, já si tě vezmu do paměti. Výjev 8. Hvězdolesky a Cibulčiní se byli zatím vrátili. Předešlí. Hvězdolesky. Prosím vás, hvězdo, ničko mi nenaříkejte na neschopnost našeho lidu. Jak se ubožátka rozpalují písničkou plesnivého šumaře. Cibulčiní. Až k pláči, ha, ha, ha. Bětuška. S partiskou zatím mezi hostmi peníze vybírala a nyní k hvězdoleským. Mám slepého dědečka. Cibulčiní. Vzala bych punčochu do ruky, milá panenko, netoulala bych se. Drát. I bodejš, co vám, madamko, anebo manželko, do toho, jsem-li já s tím spokojen? Hleďte nepozvaných tupičů. Lid. Zažeňte je, táhněte. Hvězdoleský. Dovolte, pánové, víte-li, s kým rozprávíte? Drát. I fluchtes, čert se na to ptá. Nekazte nám radost. Lid. Zacpejte jim hubu. Mareš. Běl vstal. Prosím, drazí, nechte vády, pojď sem, Bětuško. Nemohu za to, jestli se komu píseň moje nelíbí. Nespívám tě já jiným pro radost, nýbrž jen sobě samému pro odlevu, pro obživení. To je pěkně napsáno, až mi hřeje po celém těle. A ty, Níno, umíš vyprávět jako opravdová herečka. Máte pravdu, pane nadučiteli Barbíři. Škoda, že to neslyšela i moja. Té by se to líbilo. A což to nacvičit a zahrát. Aby to viděli a slyšeli všichni Češi. No, to by bylo dobře. To by se o Fidlovačce mohli dozvědět všetci v Hojezdě. No, je to moc pěkné. Já supro. Vyklidíme stole v hospodě na Richtě a tam to předvedem. Ale nemáme pódium, nebudou nás vidět a je nás málo. Náhodou tady sedí Jan Frélich, Jan Sikora, Karel Richter. No, že se přidáte, sousedí? No a taky dcerky, ne? Hermína a Marie. A děvčata Adolfina Sikorová a Libuška Zhoutilová.
No a když tady vedle sebe sedí Dubravka Holeňová a Marie Slobodová, tož co holky, taky se přidáte, ne? Ale to jeviště. Mám nápad, zahrajeme třeba na sudech a na ty natáháme fošny a bude jeviště. To bude stačit a dál se uvidí. A ty, Míno, ty tam zaspíváš tu krásnou píseň Kde domov můj. Je tak pěkná a česká. Na Kyjanici mají pěkný fošny. No byl jsem tam prořezený. Ale je to tam samý Němec, nevím, ještě nám něco prodajou. A peníze nemáme. Zkusit to musíme. A nebo se zeptám starosty, Ignáce Šubrta, no. A nebo se zkusíme složit sami. Já věřím, že přispějou a pomůžou všetci dobří Češi. Jdeme se do toho. A vy, pane naručiteli, to povedete. Jste z vás nejmoudřejší a každý si vás váží. Já teda opíšu scénář, až ho máme dvakrát. A pustíme se do toho. A Němci vidí, že taky umíme hrát český divadlo. A ty, Míno, čti dál. Výjev 9. Ondřej. Tak možná vypadal večer pěvecko-čtenářského spolku. Jistě již několikáté setkání českých vlastenců v převážně německy mluvícím a Němci obývaném Velkém Újezdě. A pravděpodobně začátek spolku divadelních ochotníků ve Velkém Újezdě. A to jeviště bylo na sudech opravdu postaveno. Hrálo se s elánem a radostí. Psal se rok 1875. Mína Frejlichová se stala herečkou spolku, která hrála ve všech představeních hlavní roli. Z dochované písemné kroniky spolku se dovídáme zápisem Františka Bršlici. Cituji, 7. ledna 1947 zemřela zakládající členka slečna Filomena Frejlichová, někde je jmenovaná jako Mína nebo Marie. Pohřbu se členstvo zúčastnilo. Nad hrobem pěkně promluvil režisér Josef Kovářík a ve své vzpomínce vyzvedl záslužnou činnost slečny Frejlichové při založení a začátcích spolku. Tehdy v letech 80., kdy inteligence v újezdě byla vesměs německá a snažila se Velký Újezd poněmčit, byl založen spolek divadelních ochotníků, jemuž zesnula svojí hřízou jako mladé krásné děvče, hrála totiž ve všech představeních hlavní role. K rozkvětu značně přispěla. Hrála také ve Fidlovačce hlavní roli a tenkrát v Újezdě poprvé zpívala píseň Kde domov můj a proto také u hrobu naposledy jí píseň tato byla zahrána. Konec citace. V letošním roce 2026 oslavíme 150 let od založení divadelního spolku. Dnes s názvem Spolek divadelních ochotníků pod horami. 150 let je opravdu dlouhá doba a ne každý spolek, organizace či sdružení se tímto může chlubit. Je to ale také zavazující už i proto, že amatérské divadelnictví České republiky bylo v loňském roce zapsáno do seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. Vynasnažíme se tedy pokračovat v díle, které naši předkové započali a které nás zavazuje ho nezrušit a dále rozvíjet.